Vítám vás u dalšího Darkest Dungeon s Community Modpackem. Vítejte u dalšího pokračování videí z hry Darkest Dungeon s Community Modpackem a tentokrát se budeme podívat sem do Pahorkatiny, tady se Štveřičkou, kde je Seraf Edwin, Bohdan Andít, Amanda Omen Seeker a Dané, pana léčitelka, tak uvidíme, jak to tam půjde, myslím, že to bude v pohodě, tak ještě si vezmeme radši klíček, musí 8 pochodní a jdeme na to. Jsou to nové postavy z workshopu, jak ten Seraf, tak Omen Seeker. Tak a jdeme na to. Je to krátká, takže to bude v cuku letu. Pozor, co je tady nebezpečná skupinka těch potůrek z DLC. A výborně, Amanda. Pojď do nich. Krásně za 10, sice ten první nic nedostal, ale nevadí. Přetrávení. Nechceme tady odběry krve, nic takového. Ani tohleto přetrávení, to nechceme. Takhle do tebe. Jsme ho omráčili, tak se tě zbavíme. A už je tady prokletí. Krvavé, pasivní, tak pojď do něj, krásně, Amanda. Nádherně, zlikvidoval i mrtvolu, to je fantastický, tak škoda. No a my ho můžeme ještě tak trápit tady Edwinem. Tak, padla i cetka, tak tady si vyhrabeme. Vykopeme tady jeden hrob. Když se podíváme na tu taškařici, co tady visí, to pak nic, dobře. A jsme ještě zadní místnosti. 4 smrtky. Tak jdeme do nich. Bič, ten musí být, jinak to nejde, tak krásná rána, ale tak teď vás budeme trápit. Pozor na to, dáme na obě, tak krásně, Andít, Bohdan, tak. Tady už budeme trošičku léčit, tak za 10, to bylo hodně velké léčení. Pojď pěkně do ní. Zbavíme se jedny ty stresující smrtky, tak už nás tady vofoukne nám tady panu Dané, ale dá se nic dělat. Jdeme do nich. Krásně. No tak ty si tady můžeš odstranit ty mrtvoly a teď si podáme tady tu lepkovatou lady. Tak pojď. Takhle pěkně ty dvě dýky do ní. A teď ti dorazíme jednou ranou. Ne. No stane se. Stane se, tak. Mezury hození. Krása, tak. Opět si tady začnu vybírat ty dokumenty a tyhle ty věci radši než peníze. Peníze tam nějaké mám. Celá dost a jdeme dál. Je to krátká, ještě tu je 5 místností, tak to bude rychlá akce.
pozor na to. Tak jdeme dál, jdeme. Tam dojdeme, ještě si přisvítím, tak pozor na to. Tohle nechci ani. Oh, šiš, další tyhle ty trapiči. Ajajajajaj. Tak ty nemáme moc rádi, tak tady nabereme těma týkama tebe. A tenhle ten malý čertík. Ten lotr. Ajajaj. Teď nám ještě rozhodil sestavu, označili nám panu a už to tady začne. I krvavý Big Beat. Ježiš, ještě sněď. Pojď. Pěkně ho lajzni, tady toho lotra. Tam se zbavíme rovnou. Takhle do nich. Jo, to byl nádherný. Nádherná schopnost to. To bylo fantastický. Andy, jinak je to práci českého modera najdete ve workshopu, neváhejte a stahujte lidi, protože pomozte mu aspoň a ta jeho postava se dostane do širšího povědomí hráčů. Že jediný, co se mi dá, takže těch modů je až tolik, že prostě strašně rychle zapadají, na některých se lidi ani nespomenou. Chtěl by to zlepšit tu propagaci, to každopádně, a o to se právě snažím. Tak jdeme do něj. Festej do toho houbáka zmutovanýho. A jí ty ho označili rovnou přes ten štít. Kamaráde, teď budeš dostávat rány. Edvine. Další označení tady na Andýda Bohdana. Tak jdeme na to. Přání to tady zmrskat, je zapotřebí. Ajajajajaj, další závan sněti, ale to jsme tak nějak vybrali, tak jednou jsme zneškodnili, tebe omráčili, tak to je výborný. A jen tak dál, chlape, výborně. No ale my budeme i léčit, pochopitelně, protože zdraví ubývá. Ajajaj, jdeme na to, za pět. Tady budeme likvidovat. Další označení. Nás teď chtějí zabít označením, ale my se jen tak nedáme, to jasná věc. Takhle za sedm. Tak to je pěkný. To je krásný. Tak to je trošku nahajku tady. Tak to. No. Je to otevřené. Je to pas. Oh, ještě na tebe vlítla i sněď. Takže jdeme do další místnosti. Tři nás čekají. Tak vpřed přisvítíme, pochopitelně. Už je tady hlad. První. Přeci jenom jsme v pahorkatině, tak tady dáma Amanda si něco vybere klíčkem, pochopitelně. Doufám, že tam nejde něco pěkného. A jo, krásnou cetku, tak to se zadařilo. Pro exekutionéra, tak to je nádherné. Taky parádní postava, doporučuji opravdu ty postavy si tam přidat do toho Darkest Dungeon. Ten stereotyp se jen tak nedostaví, to vám teda garantuju. Tak pěkně tebe zmrskáme, houbo, tak. Označení tady na Edvina opět. A útok tady toho mutanta. Sněťovej oblak, tak. Jdeme do nich. Mám, že omráčí, tak aspoň jednoho. Za pět. Chtělo by to ještě víc, tak to je jasný.
nikdy není dost poškození. Tak. Ale ještě jednou tady. A pěkná rána tím bičem. Takhle do nich. Léčíme. Jo, krásný kritik za 16. Tebe si trošku přistrčíme blíž, ne? Odolala ta houba. Pozor na to. Další sněď. No, trefila, dokonce rozdala i nějaké nemoce, tak... Takhle do mrtvol. Takže zkusíme ho mráčit, se podařilo. Pěkně tady dýkama, krásná rána. Tak tohle nepotřebuju, konec dungeonu, ale vybereme si tady ten stán ještě. Tak. No a nic tam nebylo. Nic tam nebylo, tak já tady nebudu. Chtěl jsem jim dát ten protijet, ale... Nevadí, červy jsou překvapení, tak... škoda. Pod do něj, krásná rána. Pěkně na oba, výborně Andit, to... To byla skvělá rána. A jdeme dál. Tu opět překážka strní, tak... Pozor na to, tak... Tak... A vem si i tu lahvičku, ty, tak to si vezmeme sem. Máme tady poslední dvě místnosti, tak tahle je prázdná a jdeme úplně do ty poslední. Pozor na to, co pak tady máme pěknýho, starý strom, tady pařez, strouchni vělej a něco nám to dalo. Past, ale naštěstí minula, tak tady budeme kopat opět hrob. Tak. Nepříjemná práce, ale bohatě odměněná. No a jdeme do úplně poslední místnosti, kde nic není, takže se vracíme do vesničky. V pořádku. Tak akorát chudák Edwin chytnul tu krvežíznivost, tak... Výborně. Podíváme se, co tady přibylo. Tak samé pěkné věci. Kdo pak nám to přijel, tak... Ironclad, tak podívejme se. No. To by ode mě bylo pro dnešek všechno z Darkest Dungeon s Community Modpackem a představení nové postavy, kterou je Omen Seeker, Amanda a tady ještě jsme měli Edwina, Serafa, od českého modera Andida. A to je zkrátka vše, mě těšilo, děkuji moc, pokud chcete, dejte like, pokud se vám video líbilo, pokud chcete, dejte i odběr, stanete se součástí mé komunity malé, tvořící se tady zde na kanále a to nechám na vás, ale zase příště tady u mě, u Darkest Dungeon s Community Modpackem. Budu rád, když se zase podíváte na nějaké další moje videa a budu vám za to moc vděčný. A vděčný jsem i za to, že jste to video dokoukali až sem, protože končím. Mějte se krásně lidi, děkuju moc, vážím si toho, vážím si podpory. Mějte se prostě fajnově a naschle.
Vítejte u další peníze tam nějaké mám videa a to je fantastický, tak kůžko.